Vítám vás u nové televizní soutěže. Jak dobře znáte tenhle kanál. Pravidla jsou úplně jednoduchý. Nemáte žádnou nápovědu. Pokud odpovíte špatně, bude vám smazaný YouTube a vyhrát můžete vlastně vůbec nic. Jste připraveni? Jdeme na to. První otázka za jednoho bludišťáka. Z jaké série bylo první video na tomto kanále? Za A Roblox ochutnávky. Za B Minecraft ochutnávky. Za C Redstone tutoriály. No a za D Lego Jurský svět. Tak co? Znáte odpověď? Čas se neúprostně krátí, potřebuje vaši odpověď co nejdříve. Je to první otázka, odpověď by měl znát naprosto každý, kdo byl naším fanouškem, samozřejmě. Cože, vy byste chtěli nápovědu? Žádné nemáme. A správná odpověď je samozřejmě chvilka napětí. Zase Redstone tutoriály. Gratuluji všem, co to měli správně, a ty, co se netrefili, už nejsou mezi námi. Pochopte se do komentářů, jak jste dopadli. Čus.